Krysl. Hrabal. Dostává kotouč, posílá dopředu Jindráka, ten předal na Jana Svobodu a jeho střela zapadla pod lapačku Vojtěcha Mokrého. Čas 2:28 a Přerov se ujímá vedení. Žálčík, Kratochvíl, jeho pokus teď výborně vylehl Jiří Krysl. Ale Kratochvíl má znovu kotouč na hokejce, Kindl. Vybírá si, komu by přihrál, nakonec si vybral Vildumece a ten ještě prodloužil na Lukáše Žálčíka a nejlépe bodující hráč Šumperka využívá přesilovou hru a je vyrovnáno 1-1. Na začátku 10. minuty. A teď už je dopředu Jakub Navrátil. Sis. Sekávačka, tady je prostor pro Krenželoka, který trefuje přesně levý horní růžek Mokrého branky. Krásný gól v podání Daniela Krenželoka. Osmé utkání v předovském dresu po příchodu z Frýdku Místku. Hermán vrací zpátky Hrabalovi. Spolupráce těchto dvou spoluhráčů, ještě jednou Hrabal. Hrabalova střela, Mokrý vyráží držadlem hole. Svoboda, Kubeš, Hrabal. Hermán vrátil zpátky Hrabalovi, ještě Jakub Svoboda a jeho rána do stejného prostoru, jako se trefil Daniel Krenželok. Čas 27:04, využitá přesilovka 5-3 a Přerov odskakuje do dvoubrankového vedení. Vildumec, Kratochvíl před brankou a má prostor a ten kotouč nakonec propadl za záda Michála Petráska. Petr Kratochvíl využívá i druhou přesilovku Šumperku. A snižuje na 2-3. Kohut. Rachovský. Má napřeženo ke víze jeho rána, která prochází mezi betony. Michála Petráska je vyrovnáno 3-3. Tak to, co si Šumperk za předvedenou hru ve třetí třetině rozhodně zasloužil, teď přichází. Černý objel Macuha. A teď má Rok Macuch prostor. Macuhovo zakončení, Petrásek ho dokázal vyblokovat. Teď Macuha sroloval k ledu Jakub Svoboda. A může dopředu společně s Jakubem Hermanem. Hermán, udělal se mu tam prostor a Jakub Svoboda rozhoduje. Šumperk byl sice aktivnější v prodloužení, ale Přerov si nenechal vzít svoji domácí neporazitelnost, spolupráce Jakuba Hermana a i Jakuba Svobody, dvou odchovanců domácího týmu, rozhoduje o tom, že...